Ahoj, já jsem Štěpánka Midlochová, jsem na pozici stavbyvedoucí u dceřiné společnosti Enterie v Marholdu. Ahoj Štěpánko, zdravíme z Čivic. Dnes jsme se potkali zde na stavbě sídla firmy Dědek Kořenář ve Starých Čivicích, kterou realizovala naše dceřinka Marhold, a zároveň ta byla premiéra právě Štěpánky v roli stavbyvedoucí. Štěpánko, dřív než se dostaneme k samotné stavbě, tak by nás určitě všechny zajímala tvá cesta ke stavařině a k Marholdu. Cesta ke stavařině už vlastně někdy od 15 let, když jsem se hlásila na střední školu, tak jsem se jednoho dne ocitla u tatínka na stavbě a rozhodla jsem se, říkám, tati, tohle chci dělat, to je můj směr. Ten s tím úplně nesouhlasil, chtěl mít samozřejmě zubařku doma, tak místo zubů vrtám stěny. A do Marholdu jsem se přihlásila přes, ježiš, jak se tomu říká, přes výběrové řízení. Přes výběrové řízení u Marholdu jsme se domluvili na pohovoru. Tam teda už zpočátku se mě ptali, jestli jsem si dobře vybrala, jestli jsem se nespletla náhodou, že se hlásím na stavbyvedoucího. Nabízeli mě pozici rozpočtáře, možná i tím, že jsem si tak stála za svým, tak pan Hruška teda na to kejvnul, že to se mnou zkusej. Všichni asi ode mě neměli velké očekávání, ale myslím, že jsem se asi osvědčila, prozatím aspoň. Doufám, že to tak bude i nadále. A tvé první dojmy? Já jsem byla překvapená, protože jsem vůbec netušila, jak se ta firma dokáže o ty lidi starat. Tím nechci jako tady nějakým způsobem pobízet nebo něco, ale já jsem moc spokojená, protože i na mojí první stavbě, kde se to úplně všechno nesešlo, tak jsem cítila obrovskou podporu ze strany vedení a to mě strašně moc jako nabilo energií a pokračovat v tom dál. První stavba za tebou, nastínila se nám, že si nenesla úplně značku Ideál, ale nyní stojíš na konci své druhé stavby. Jaký z toho máš pocit? Tak stavba to byla určitě náročná, aspoň pro mě jakožto druhá stavba, kde jsem vůbec působila. Bylo tady několik problémů, nicméně měla jsem u sebe vždycky svýho lídra, stavitele Jirku Čeháka, který mě ve všem vždycky pomohl a podpořil mě. Vždycky jsme všechno nějakým způsobem dořešili, nasměroval mě, jak co řešit, kde, kam jít a tak dále. Takže myslím si, že jsme to zvládli. Nyní se nabízí už poslední otázka. Nelituješ svého rozhodnutí a stojíš si za tím, že děláš to, co tě baví? Rozhodně. Furt se mě i ptají na firmě, jestli mě to neopustilo, jestli mě to furt baví. Říkám, jo, baví, já dělám to, co jsem chtěla od úplného počátku a tak si myslím, že to i zůstane. Samozřejmě tady jsou dny, kdy je to hodně náročný, jak fyzicky, tak i třeba na psychiku, ale vždycky se to nějakým způsobem vyřeší a ten obraz té stavby, když se pak dokončí, je pro mě něco, co mě hrozně hřeje a je to skvělý. Ještě si neodpustím jednu otázku. Jak vnímá tvé okolí tvoji práci a pozici? Přece jen to není tak obvyklé. Tak zpočátku, než jsem se rozkoukala a tak dále, tak to nebylo úplně jednoduchý. Nicméně myslím si, že být ženou ve stavebnictví je i někdy výhoda.